dnešním videu jsem se pokusil dohrát Minecraft se svými kamarády s tím, že máme jen půl srdíčka. Zvládneme zabít draka, nebo to dřív vzdáme? Dejte prosím like a odběr, moc mi to pomůže a užijte si video. Určitě to dáme, let's go. Jo. Já jsem to čekal. Ne, už to nebudem trolit, to bylo jenom tak jako aby... Pro video. Jasný, pro content. Pro content bys udělal všechno. Jo. Já se asi nemusím dělat nějaký jako lepší nástroje, abych vás mohl efektivněji. Já jsem to, no, já jsem... Jo. To je problém. Kalo, já jsem prostě vlezl na střechu dát kouku a prostě z té střechy, tak jsem že se kopal k tomu logu. No ale on to byl ten log, taková ta větev, takže jsem prostě spadnul. No já jsem dostal karmu prostě, to je úplně jasný. Co, takže myslíš stupidní Minecraft challenge? Máme keep inventory asi No ne? právě že ne, o tom to je, že jo. Tak jo, mám krumpáč, jo. Mám... XP. Pozor na mě, dám vás na jednu ránu s tou XP. Jo, počkej, to bych dal i s rukou, no nic, no. Tipný vrchu. Já vím. Já mám uhlí mimochodem. Jakože podle mě tady vlastně nebude moc potřebovat ani jídlo, já si jako něco vezmu za jídlo. Ale nebude moc potřebovat mnoho. Vezmeš jakože... Budeš někoho zkosit, nějaký zvířátka? Já jsem zabil jedno prase a mám z toho 3 masa a myslím si, že moc potřebovat nebudu, že jo. Jinak jako strategie, co mě napadlo, by bylo, že bych zkusil raidnout Bastion. Abychom měli zlatý jabka. A jo, vidíš to, jabka. Nebo Ancient City byste dal raidnout. A bylo by dobrý asi nazbírat postele a potom, až půjdeme do Netheru mít postel, že jo, u portálu a ten portál mít ideálně na povrchu, protože jako budeme asi hodně umírat, takže to dřevo potom nám eventually dojde. No, jabka z toho. Je, ty ten tvůj hlas teda teď to jako dost smazal. Jo. To dělá asi Discord. Já bych si mohl udělat možná nějaký clutch item, že ani tak uvažuju, viď? A na kolik jako armor nás zachrání? No právě. Mám železo. No, můj názor je, že armor je nám docela k ničemu. Ale jako takhle, jako diamantový by nebyl, jo, ale koprovej určitě, jo, podle mě teda. Já si jdu udělat shield. Asi by bylo jako dobrý třeba feather falling, že jo, ale... Když bychom to dělali moc dlouho, tu challenge, tak potom bychom mohli fantomy Dlouho? Ne. zabíjet. Takže by potom jsme mohli dělat poušny na soul falling. Akorát, že budeme muset přežít, že jo, ten Nether. Ten Nether bude krize. No jo, když takhle udělíme určitě bucket, ten jako je, nebo udělej. Ne, udělám bucket z jednoho železa. Ty máš jenom jedno. No teď už jo, potom Asi, no. jsem si z toho druhého udělal shield. No jakože nejdůležitější je asi ten shield, i když jako je to takový asi no. No jako v noci se bude hodit. Ale že v noci bychom mohli třeba učvachtit postele, tady jsou nějaký ovce, tak bych možná mohl začít získávat postele. Já třeba teď jako jdu do cavky a... Já už jsem tak strašně dlouho nehrál reálně nějaký survival, co by nebylo. Já jsem ho začal třeba před týdnem, jsem si říkal, že bych si jako mohl dát nějaký chill survival. Já taky, jakože taky se nedávno si říkal, taky jsem se nedávno říkal, že bych si mohl udělat jen tak prostě nějaký survival samotný, ale mě to samotného prostě nebaví hrát. Mám zatím 4. Jo, potom bude taky dobrý asi nezahoříte v peří, protože ty šípy budou asi docela fajn jakože na jakýkoliv kombat. Že jo, nechceš jít na close combat, takže... Mám brát lapis, že bychom se dovolili. Jako, můžeš ho nechat, jako dokud budeš mít plný inventář, tak ho určitě jako se neboj vyhodit. Já jsem mám laškejvku. Laškejvku, no dobře no. Co mám dělat? No jakože já jsem... Ale potřebujeme jakože nejdřív bez ironu se nehnem, jako, tak ti to řeknu. Já mám celkem dost ironu už.
Já se hrozně bojím, že chcípnu na nějaký prostě 4blokový pád jako onehda a tady je zombík. Pojďte za mnou, tady je taková kejvka vodní. Máme Já tracking, nemám to vodní, asi ale nemáme. mám taky kejvku, takže... Nemáme, ale máme locator bar. Jako můžeš si kejvnout kompas, je tady myslím. Jo, já mám taky kejvku, není teda vodní, takže tady budu mít moby, jestli Já budu mám velkou, skvělý, Nebo jakože, no je tak tam asi, relativně... asi stačí jeden člověk, ne v kejvce, nebo dva, jakože nepotřebujeme být 3 v jedný kejvce asi úplně. Mám Já flame. jsem našel ty ruiny, ty s tou barevnou terakotou. No tak ty jsou úplně k ničemu. Ale jsou vzácný, Jo, jsou ne? vzácný. Tak jsem dobrý. Kámo, Tak počkej, to je vyšlo dost. já jsem s tebou zase dlouho nehrál, takže jako... Super, a mám Iron. Do prkené ohrádky. No někam tam. No když tak mám teda jako jednoho flinta, ale ono bych to asi chtělo víc v konečném důsledku. Protože... Já si dělám toto a... Jak je jako vhodný postup na to nestratit, kde jsme chcípli. No to já nevím, jako. Taky nevím. Jakože jsou na to nějaký mody, nevím. No ale tak, Tak jako jasně, ty že úplně jo, kdybych nepoužívám. kdybych si zapnul, nebo ne, Tak já mám taky shielda, ale jakože... stáhnu minimapu nebo Kleros, nebo world mapu a tak, takže jo, to mám Deathstone. Jo, no, jakože já ji mám stálou, ale mám ji vyplou. Právě, že Právě. to se úplně nepoužíváme na tyto věci. No právě, Ale a já taky stáhlou, ale Zrovna- zkusil jsem to v Prison Launcheru odškrtnout, Co? jakože nechci, že jakože jsem si šel do módu a tam jsem jako dal pryč Jo, to no. no, zaškrtnutí a voilà, no tady není. Jo, tak to já jí mám jako normálně. Když tak já těžím... já jsem 4 flinty za sebou, jestli jsem viděl správně. A těžím gravel, ať máme flint, protože budeme ho potřebovat potom na ty šípy. Určitě zabijte pavouky, jestli budete moc nějak opatrně samozřejmě. Tak. To je o svůj loot, asi jsem přišel. To je jedno, vidím další obce. Jakože ono, podle mě ten loot upřímně není až tak jako, že pokud nebudeš mít prostě blaze, tak jako to není tak podstatný, ty potřebuješ... Jo. Ale jakože mám kejfu taky. Ok, já nevím, mám si udělat, palování ale já si jídla. udělám asi Dělá. gatě, koprový. Si mě hodil by se nějaký teammate. Ale já mám jako teď kejvku asi, takže tak. To je hrozně stresující, to se mi vůbec nelíbí tohle. Okay, tady mám creepera a mám tady iron. Ok, to teda nebylo mnoho ironu. No, co s tebou? Já potřebuji, abys vybouch, ale zároveň nechci, abys vybouch mě. Tady se začíná stmívat. Slyšel jsem, jak se damagenul skeleton, to se mi nelíbilo. Kámo. Dobře, tak to bylo... Okay. Wow. Okay, vidím. Kámo, Matýs, ty tam máš nějaký televizní vysílání, nebo jako co? Jo, to ti asi seká ten Discord, tady taky ještě musí slyšet, to bude... No a mám to hudbu asi přeřve. To se divíte prostě, proč dávám hudbu na hlas, ale já ne, to je prostě kvůli Matýsovi, který dělá prostě hluk. Jo, On je velice hlučný. to je jasný. No asi víc než stone půlky nemá smysl vymýšlet, že? No, Jo. Oh můj bože. já teď smeltím iron na kyblíky nějaký. Oh, to byl jump Jejda, ona je venku noc, to je se docela Jo, já jsem teď v no. kejvce, takže mě to vyhovuje. Já tak- Mělo by se spawnout mimo bůže. Já tady pokusím se krocnout 3 ovce. To je úplně divný, že nepotřebuji moc jídla, ty. To je cool, takhle budu hrát Manhunty, abych nepotřeboval tolik jídla. Výborný kbelík, a já se trochu bojím, že s tím kbelíkem budu Ne, jako víc riskovat. skeleton, už not good. Jo, to jsem taky slyšel, z toho jsem měl docela nervy, no.
A našel jsem pavouka. Zkus ho nějak bezpečně zabít a nevím, jaký je bezpečný způsob. No, nějak to... Ideálně tak, abys nepřišel moc věcí. Jeden blok chirurgii. No tak to je jednoduchý, já moc věcí nemám, tak o tom věcí přijít nemůžu. A kdybych procnul jednu ovci a dal si vykraftit postel, abych se hned zase respawnul. Jo, jsem mohl taky líst. Mám udělat druhý kybelík, máte kybelík všichni nebo ne? No. Jo, Ty máš, takže já udělám druhý, když tak pro Toma, anebo když tak to budu mít na lávu. Tyhle, jak je tady ještě ta tráva? No, jakože, tím, no, Yes, hezky. Dobře to. Tady po mně jdou jenom 3 No, zombíci. ono jako... Počkej, jdeme... Yes, mám respawn point. No, A mám 2 stringy. A už to je tam je. Oh no. Dobrý, mám respawn point, to je důvod, proč jsem si ho dělal. Yes, Já to byl jsem se respawnal hned. Cože si počkej, Matýs, musíš mluvit jako nějak to, teď se... Není ti nic rozumět. pavouka mám string. Tak ty si to... Je. Yeah, máš spam pointu, ne? Jo, mám. Dobré. Proto jsem se ho tady craftil hned u toho. Nevím teda, kde mám. Máme. Kamennou sekeru, to bude, jo, tady v díře po creeperovi. No, ty nejsi moc slyšet, víš. Jo. Jo. Když budeš mluvit furt, tak ti bude slyšet. Musíš RPit Mirka. Oh, mám deep dark. Tam to je podle mě bezpečný, protože tam vlastně nejsou mobové. Jo. Tam chceš jít. Pro mě jednoho velkýho modrýho. Ne, tak ten tam je až jako později. Vejda, ty skeletoni, Full mě iron. tady opravdu netěší. Tak já mám skoro full copper. Já mám full iron. A já jdu teda za tím skeletem, takže možná chcípnu a přijdu o všechno. Mirko, mám udělat envilku. Jako zatím určitě ne, ale asi zároveň ten kopr nemusíš úplně jako zneužívat na nějaký věci typu... Kopr. Ale vidím iron. Teda ten iron na nějaký jako zbytečnosti, že jo, nemusíš úplně... Teď se mi došlo, že nemám žádný jídlo. Což sice tolik nevadí, protože jsem To má musím nechci. milovat. Ale na druhou stranu... Na druhou stranu to Wow, docela vadí. jaký skeleton. Já budu hrát bezpečně. OK. Tak byl ten iron. Tohle vypadá Já všechno. viděl jeden iron. Já jdu dolů. O, kdybych za chvíli umřel, tak se nedivte. Dobře. Ale ono jich je tady možná víc. To je hrozně moc zombíků a skeletů. Jo, ne noc. OK, to nechci asi jít do toho, že jo? Jo, je noc. Já jsem myslel, že už třeba ustala noc. A když si Ale mě je tady voda, poslal, takže tak aspoň si můžeme nabudu dát vodu. šláfem. Ale mám 3 irony. To bych mohl dát asi kyblíkos. Jo, to je řeka, to tady ale nechci být. Tak já zalezu zpátky. A mám slajma. What? Co to bylo? Kamo, jak jsem chcípnul? Suffocatenul si ve zdi. Kamo, a já jsem ale nebyl v žádném grevlu. Třeba jo. Ne, já jsem se... What? No tak to jako ale bylo teda... Jako já zkusím, já nevím, kdo to bylo, že jo, takže... Jako fakt Wardna? Ty jsi spawnul Wardna, no aspoň víš jistě, že tě zabije na jeden hit. Jo, to je skeleton. Nebo jakože mám Darkness z toho. No to máš podle mě vždycky. Aha, Takže tak to když jsem... aktivuješ, ale jo. Je, Aha. Hezky. tak GG. Takže nemáme teď nikdo nic, my chcete... No já jsem si, že já něco seženu. No je, tady je skeleton, wow. Kamo, já jsem teď taky hrozně zdrhnul. Já jakože já se pokusím taky sehnat, jo, se s tohle podíval na Tak Enderman. já za... Jo, Ale tohle pozitivní je, že mi irony nespadly z útesu.
akorát nemám pickaxe. Oh, Já jsem doufal, že to nebude úplně tolik potřeba. Wow, tak tady je jich hrozně moc, ale... Kamo, dobře. Hele, už se rozednívá. To není až tak blbý. tak já se jdu asi utopit, abych se dostal na spawn. To se neumíš zabít jinak? Ne. To je třeba ten nejpomalejší způsob. Je, vidíš. Tak Mirku, pojď se... Ne, já jdu pro svůj gear, já si na nejvíc gearu, já jsem měl docela gear, takže já se jdu pokusit ho získat. Já jsem dělal fakt hodně Já gearu. totiž vím, kde to bylo zhruba, takže já to zkusím, jakože tam mě nezabili, jakože to nebylo nikde v kejvce, nebo bylo to v kejvce, ale bylo to To jsou moje itemy. dostupný úplně v pohodě, takže já to jdu prostě zkusit. Tak jo. A to je sekir. Enderperly jsou celkem k ničemu asi, viď? Ne, nejsou k ničemu, protože ty třeba potřebujeme na to, abychom tu hru dohráli, Matýs. Jo, vidí. Ale to nevadí, stejně nebudu zabít Enderman. Komu oni zmizely ty věci? To už Tak uplynulo se 5 třeba minut. No, To jako vážně uplynuli ty... No tak mě je zle. No, tak tady to je fakt výborný, tak já nám nic, super. Oh no. Tak. Ubeřit. No nic. Prostě pojďte si někde se skupit a pojďte postavit baseku. Postavit, co chceš postavit, má ještě štěstí. Co? Okay, tak Uděláme... Je. Prší, výborně, to jsem nechtěl. No. No jo, výborně, takže ono bude ještě noc. Takže se budu spát na mobile. Počkej, kdy... Ale jo, mám svoje irony. Takže já se jdu přiblížit ke svojí posteli. kde máš ty postavu? Jo, ty jsi v těch pláních tam. A není bouřka, ne? Je to bouřka právě. Jak to poznáte? Slyšel jsem hrom. Protože tady přímo vedle mě tady uhodil hrom. Uhodil blesk. Přebarvit. Ne, hrom. Uhodil? Jo. Jakože uhodil, jakože jsi slyšel prostě. Ne, jakože tady uhodil blesk. No. Za mě bílej blesk. Tak si prostě debil, ne? Já jsem si právě teď chtěl vzít postel jako clutch item, že mi zmírní fall damage, že mi zmírní prostě tak, že stejně chcípnu, že jo? Ze 4 bloků možná, ne? To je možný, no tak ale to i normální blok by mi zvládl Zombie? Kámo, Spider a Baby Zombie, tyjo, to je kombo. Jo, no tak to si chci po filozofii. No dobrý. Ne, mě svát, Kamo. Já jsem se zase To je takovej cheater. Já se spal to stejný co Mirkovi prostě. Jak to? Jo, to s tím... Ne! Je Mirku, čau. Čau, ale já měl postel, mně se to nelíbí tohle. Já nevím, ale kudy jsem šel vůbec. Já jsem v jednu chvíli našel ovce, ale tam byla spousta mobů, takže jsem u toho umřel. No. Ty ale já jsem si teď udělal sekerku a najednou je to zabíjení mobů mnohem rychlejší. Ty jsi to teď zabíjel páčem. Rukou? Počkej, bych si měl ještě tohle. Udělám si takový trochu wild clutch item, ale to nevadí, protože to je pro mě jediná cesta. Žebřík. No, mám jednu ovci mám, ale šedou, to je docela problém. Já mám taky šedý ovce. Tak ostatní si přebarví po nějaký nejbližší kytky. Jsem v Dark Oaku, nevidím žádnou kytku. A já mám jenom jednu, ale víš. No ale takhle, hledejte, minimálně musíme najít lávalek, to je úplně jasný jako. Zatím jsem žádný neviděl, takže to už jako bych viděl jako hlavní. Viděl pořád ty lávolej. No nic, mám... Mini zombík! O můj bože. Máme se nějak... dá přiblížit dohromady? Pane bože. No to brze nešlo, to zase se musel vystavit a tam byl creeper.
Asi jako jestli můžeš Tome naspawn, jakože to je jediná šance asi, jak se to dostanu. Nebo takhle, já potřebuji lava lake, jakože nepotřebujeme, každý se může postavit na vlastní nohy, ale základem je lava lake. Ale tracking kompas trackuje dead point, to je dobrý. Oh. No to jsem mohl vědět dřív, ty, no dobře. To je tracking kompas. Ale jsem to říkal na začátku. No, já jsem tě neposlouchal. No tradiční Matýs, který si vždycky stížil, že se něco neřekl a potom se zjistí, že mu neposlouchal. Já si nestěžuju, že jsi to neřekl. Míč to playeru, tak dám To je docela dobrý. Proč jsi mu to říkal? Já to vím často v minihrách nějakých a byl jsem jediný, kdo o tom věděl. Já jsem si něco takového myslel, ale říkal jsem si... Já když jsem dělal spam, jak jsem si říkal to nějaký... Tak protože že jo, Matýs má prostě ten kompas častic, protože že jo. V jakých to používáš? Ty to používáš v Manhuntech? No, samozřejmě. Aha, tam máš i kordy, nebo tam máš jenom taky směr? Směr. To je díra. Já se bojím, že každý chvíli chcípnu, protože je furt prostě hnusná noc. Kamo, co to je prostě za difficulty? Jakože v tom smyslu, že jakou máme smůlu, že prostě jsme do bouřku. Aha. To je hrozný. Mně se líbí, na co chcípá Matýs a na co chcípám já, že prostě... Já jsem, co? Jo, vlastně my všichni můžeme mít spawn point na jedné posteli, že? Co to dělá? No, ale nevyspíme se na ní dostali. Teda doufám, to úplně bych asi nechtěl. Počkej, musí spát půlka nám všichni, asi všichni, že? Všichni. 2 ovce. No tak si zabij, já nemám postel, já nemám nic, takže... Já taky nemám nic. No ale jakože nevím, proč to říkáš mně. Abys je šel zabít. Když tam došla si, kámo! Ale já nemám sekeru a... Ježiš, tak pane bože, tak to je taky těžký víc vzít dřevo. Prostě já jsem neviděl a tady já jdu na spam point za Tomem, který říkal, že má postel. A nebo se To má, ale málo postelí pro nás všechny. Tak Potřebujeme vlnu. To je jedno, tak přežiju chvilku, no. Jo, to jsem asi chtěl, co? Tak ať to dám. To. Tohle. Kamo, what? To je jako... Kamo, já prostě... Wow, pozor. No. Já už Mě nešlo vyhodit, prostě, mě nešlo vyhodit. Já si přerovnám inventář. Asi bylo dobrý mít ty vlny, no. Tak dobře, tak jdeme hledat. Ano, určitě by bylo dobrý mít ty vlny. Jdeme hledat vlny. Já si chci teď. Já mám jednu No, šedou vlnu, myslím navíc. No. Tak jo, A, jdeme společně, jo, už je to blbý. Tohle jsem dělal. Jděte tam tím směrem, kde jsem byl, no. Já jsem hromadu. Já si jdu pro věci a jdeme spolu. Ne, pojďte všichni na západ. Ne, Máš postel, Merku? no nemám. Tak se vrať a vem si postel, když nebudeš hledat ovce. Fajn, tak mi dej. Já se ti nedržím závisu, jsem byl skeleton. Mám luk s půlkou durability. Nech si ho, dej mi postel. Máš to zombíka, dej mi postel. Ne, nechci, kamo, já potřebuji jenom jít prostě. Zde se nevyspíme, protože zase nikdo nemá postel, že jo, všichni. Kamo, co? Já si nejsem zvyklý, že nemůžu... Mám postel. Mám tady 8 skeletonů, který po mě chtěli střílet. Tak teď zjistí, kde to bylo, tady ten point, kde jsem chci. Okej, skeleton. Ne, To je druhý skelet. Kámo, já jsem se nepočul postel, nejsem zvyklý, já tu dělám postel, prostě. A nemám tu postel. Já ji vidím. Jaký vem? Wow. No, dobrý, já jsem sípnul, ale já jsem si nastavil spawn point, to je dobrý. já vidím, Tady spawnuju a rovnou mě střelí skeleton, jeden z těch 2 dostupných. ne, mně se ten spawn point tam ne... Jaký mě zabil? Jdi za mnou, Matýs. Víme, kde tam, máme tam nějaký věci a A teď já postel a jdeme za tím, jo? Jdeme už.
Potom mojí straglí, posteli ale jsou ty dva distraktuješ, to je distraktuješ, to je v pohodě. To dáme. Ale jsem tady nevysajete všechny moje dobrý věci. Ne, já tě potom dám, když tak. Ne. No tak. Dobrý. Mám tady spam. No, dobrý. Já taky. Ale zombie villager, to jsem ještě neviděl. Já potřebuji z toho skladu zbavit, jo. Já jsem pořád mu zabil. dávám nitro, jo. Dobrý, zabil jsem ho. Já jsem taky jednoho zabil. Dejte mi jedno exku, to mi a nějaký dřeva, měl jsem hodně dřeva. Mám shield. Chci exko a jakože hodně dřeva. Yes. Mám X. Ne, tam byl ještě někde nějaký skeleton, tamhle. Jo, já po něm jdu, mám štít a X-ku. Jo, já jdu pozbírat tady ty ostatní věci. Vodu. Shield, máš první exku, to má tady skeleton, potřebuji pomoct. Tá skeleton. Jo, mám své věci, lidi. Nějaký, asi, to stačí. Hele, tady je zombie v Powder Stone, jak se jmenuje Powder Stone? Jestli máš kyblík. Kamo! Asi nejsem zvyklý, Powder je dobrý do nedru, jo, určitě chceme. Ale musíme si nechat jednu vodu. Nemám kyblík ani X-ku. Ale beru si postel, vemte někdo tam tu postel asi. Já pořád nemám. Už je den, takže nemusíme jít postel, jo? Vemte si někdo z postel, máte postel. Já nemám postel, kde je postel? Tady je X-ka, chcete jednu X-ku? Já si vezmu tu postel, protože moje, jo, chci X-ku. A chci postel. Dřevěnou, tak házím tady dřevěnou X-ku. jo, taky mám dřevěnou. Dřevěnou postel. Já si, mám 3 krafťáky, možná bych mohl, Zdravím. Je, čau. Jo. No, točíme, takže. To nevadí. jako No ne. to nějak nepokročil, bychom možná mohl přidat, ne? Jo. Dobře. Hele, Máš tak na to Enderman, důležitý. mám ho nechat na Kamo. pokoji. Skeleton. Kamo, kde jste zase? Už je? Kde seš ty zase? No jdu dopředu, ne, tak asi musíme najít lava lake už. Trčíte na jednom Ale Co místě. děláte? Ty to dohráváme hru na půl srdíčku. S kolorickým Mirkem. A to máme v popisu kanálu, že se trochu rozčiluju, no. Jo. Jo, máš? Jo, tak samozřejmě, já nelubu. Já jsem... Ale kosím další Jenom No, já jsem si dělal, že za mnou tam napsal občas a trochu. Tak jako se. Zdravím. Jo, hezký dřevo. Kamo, můžeš mi vysvětlit, protože se těšíš stejnej z toho, co já? Asi si mám nastavit půl srdíčka, že jo? Ne, to mi bere moje věci. Jo. Já jsem zapomněl, že nemůžu skákat z velkých myšek. To je jasný. Jo, karma, no. Jo, tady jsou tady věci, jo. Mám perlu mimochodem. Cože máš? Perlu. Oh, let's go, tak mi nepřijď. Já nevím chodit prostě, ne. Tak to je docela blbý, to já jsem měl rodiče naučit. Já si myslím, že děláme prostě ještě potom special video kompilaci Matýsových smrtí. Jo. Ne, tady je skeleton. Bude delší než to originální, ne? Jo, to bude další, no. To vlastně nebudu muset Nám nic to vystihnout z jeho záběry, to bude celý prostě. To je to video. A mě přijde život o tolik víc smrti než všichni ostatní. No tak to teda Já mám fakt nula. jako. Já mám Já nula. mám hodně smrti, ale já většinou něco hrozně rašu, pak mě... Tak jako zabije mě zabije 5 třeba ten- mob, ale 5 prostě ty chcípáš to- na sebe, jako víš. To je jako asi ten hlavní rozdíl. Protože že my tři si tady teď těžíme a Mirek se vydal na solo misi. No, stalo Jo. se to, no. Ale to je jedno, no tak prostě, když tak cípnu, jakože... Progresujte jak myslíte, já taky progresuji jak myslím, našel jsem gigantickou kejvku s dripstonama, wow. Ne, Tam bych chtěl. Co? Jdeme z toho podstatné info. Yep. tak, vyrostl ze 3 bone mealu a zala. Ano. O, mě na to... Jo, vyroste. Už neměl Mě totiž trochu došlo dřevo, tak... Zombie. Komu? What? To jsem ještě nikdy neviděl. Co? Může zmizel. Lol. Mi to nevadí, ale... On si vybil invis, Mirku. Aha. Wow, našel jsem mineshaft.
Je, tak To je ale skeleton. tohle se jmenuje skeleton, to se mi vůbec nelíbí. Ne, co máte za problém se skeletonama? Nemám Chci udělat- shield, nemám shield, takže asi takový problém mám jako. Tak na to ti řeknu jenom jednu věc, to zní Dělej docela si jako shield, skillish. děkuji. Jo, To právě mě nenapadlo celou tu dobu. Ale dobrý, tak nemají zač. už jsem si udělal To vypalovat moc, už to jsem si nejde udělal vlastně. kopr krumpáč, takže si můžu vytěžit ten iron a tím pádem si můžu... To Deep Dark je teda dobrý místo na život, nebo ne? Jo. Jakože asi bych řekl, že jo, protože tam nejsou mobové, že? Kromě jednoho, který tam se trochu spomněl, ale... To bude. Jo, skeletona. asi na věc. Rozbírat zlato na Gepli. To zní docela chytře. Jo, tady jsou ale ti spideři hnusní. Proto z toho nic nepadá, já nemám krumpáč. To je problém. Já jsem si myslel, že mám železný krumpáč. Já jsem ho mýval. A Já nemám- teď už je zase- Oh no. Dobrý. Dobrý, já jdu na povrch, dokud žiju ještě. To je hnědej To si axolotl. musím udělat, abych to deaktivoval tu chujku. OK, mission. Myslíš si, že chujku je slovo dobrý na to? Na video? Jo, je. Podle mě není jakože vůbec zaregistrovaný, protože to podle mě jako neexistuje. Tady někdo je? Tady je Cave Spider. To je Kuba. Kamo, já jsem se ztratil vážně jako. To je moje místo. Co, kde? Okay. Dobrý. Fajn. Tamhle je ještě jeden. Nevím, asi já shield nemusel, každopádně... Sekir- Sekirku ti můžu dát. Nějakou kamenou, já jsem měl kamenou sekirku. jo. Kámo, jak jsem zase chcípnul do prčic, ty. No, aspoň si trochu... Možná je čas na to si vykraftit bordel čestku. Protože lávu nemáme. Co jsem si to chtěl udělat, tady si chci udělat... A kde je ten skeleton? Kde je Jo, vidím ho. Fuj, ty se si že to je jenom mé drone s tridentem, to bych se asi Dobrý, dead. po všechny. Nice. Tady jsou skeletovní, to nechci. Takže dovolím jako... Ale máme asi 3 stringy. Takže by se dalo něco pěkného vykraftit. KÁMO! Oh! Jste nějaký špatný. Jo, Jacobe, kde máš ty svůj portál? Když půjdeš do toho vchodu, tak tady je Vá, tam byl schodiště drám. ke mně. To jsem neviděl zase. Kde je to mé? To je mrtvej, zdravím Tomí. Tady dám si portál, když tak. Tady dole. Ok. Tak, jak jsou na tom moje věci? To je moje sekirka, jsi si vzal? Ty jsem To vzal. jsem vzal sekeru, jo, to jsem vzal tvůj, jasně teda. Jo. Tady máš někdy věci, co tady pozbíral na zemi. Jo, super, paráda. Máte nějaký jídlo? Jo. Ne. Na co jídlo? Já jsem tak dlouho nějak neumřel, že mi Ale začal dbával si docházet. věci. To musím vystřihnout zase. Kámo, Co jsi říkal? nic to neřeknu znovu. OK. Ne, to prostě za to, za černý. Za cenzuru. Za černí to. Za černý, já to za černý. Až to bude v tom audio, tak prostě to bude. Já udělám černou obrazovku prostě najednou. To je domeček. Tak jo. Já můj domeček, počkej. Já ho stavím zrovna. Kam? Jak tohle mám asi vykonat, tady tuhle tu práci? Já možná fakt přijdu věci, že? A tohle, a tam, kde jsem se snažil zachraňovat své věci a bojoval jsem se 2 skeletonama. Ale tohle je krásný. Jo. Co mám... Počkej, jak jsem na tom postele? Tady je jedna postel. Shield, konečně mám shield, dobrý. Si mám kalhoty, ale to mě asi nevadí. Jsem teď klačnul cobblestone.
Abych možná chtěl krosnout další ovce a vytvořit další kostel. Dobrý, mám nový cíl, osvětlím to všude okolo všeho domu. To zní docela chytře, hele. Vy máte prostě Co? dům? Ten klej. Když mi to nechtěl dovolit, tak jsem si počkal, až odejdeš a pak jsem se ho postavil. Ty jsi jako reálně neděláš prostě nic. Ne, dům? Jdu. A už je hotovej navíc. Hele, on už je osvětlený. Jo, já jsem na tom dal nějaký torčky. Debilní mini zombík, opravdu. Teď jsem měl udělat něco. Počkej, vždycky, když se stane nějaký dobrý play, někdo někoho zabije, tak prostě Jo. A tak to jsme už navrhovali. What the f... vím, ne, asi, nebo... Kde, tam byl skeleton? Počkej, já nevím, kde jsem cipnul. Wait. Kamo, tak ty věci jsou všude. Tracking kompas. Čemu tracking? No to je fakt všude, jako co to je, tohle. Co je všude? No ty věci jsou všude prostě úplně. Okay, mám shield, Flašky. ale prostě mě se to rozdroluje zatímco jsem plaval, že ve vodě, v takovém proudu. Tamhle jsou i věci, jo. Jak se tam dostane? Mám bloky. No, počkej, jak to udělám. No nechci asi spadat na dripstone, co? Chceš? Na ně se dobře klačuje. Mhm. Ach jo. Nějaká ta krát. Ale ovce takhle musím moc udělat. Jo, já nemám chtěl. No já zase nemám krumpáč. Mirku, ty už než já, to je hrozný. Jo, ale tak... Já ty už předháníš Matýsa. Dripstoneová kejvka je docela těžká. Možná to bude tím, že reálně něco děláš, ale... Kde se spawnujou ovce? Všude. Já jsem na 51, ne? Aha. Já už je tady půl hodiny minu schodama dolů. Je, ok, tak to jsem chci podebilně. Tam už se fakt kdyby se to spolu do chvíle. Nebo se respawnuju. Ne, nespomnu, tak já je průběžně některý sbírám, ale jen písně. Počkej, čau, já jdu. Papa. No ale nám nedal věci, to je debil. A měl něco? Asi ne, co? No aspoň už to někdo net. Ty věci jsou prostě na stalagnitu a já je nevidím, protože tam jsou ty věci, takže oni nejsou, takže ten stalagnit není vidět. Jo, obsadil jsem celou kejvku pro sebe. Ale tady jsou Tady můžu ovce. jít, doufám. Mám krumpáč. A to jako, o armor jsem jako přišel od celé, jo? To si mi, to je jako mi kalhot. Bot, ale... Tak to je to hlavní, když máš boty. Už mám gravel. Počkej, nemám ani ten flint už. Na co flint? No na flint and steel, ne? Teď už máme portál! No já jsem byl jinde, chápeš? Takže ty budeš hrát sám a my se tady budeme hrát sami? No já jsem myslel, že vás potkám v Nedru, ale... Ne, já se jenom dívám na ovce a to... Pane bože už! No nedávám, no, tak se Myslím, že bychom měli kromě... Kámo, No, to je za entitu. Co? Nějaký Okay, tady jsou podle mě dva skeletony. A myslíš Creakinga. Toho nemůžeš zabít, ten je nesmrtelný. Chcípnu. Ne, Creepře ani na to nemyslí. Už dobrý. Jako je to nějaký dosty nebo co? Chci do vody. Jo, mám tady několik staků cobblestoneu. No jasně, ale tady byl v cestě, že jako dosty. Oh no, dva skeletony. To nevím, jestli přežiju. Nemám to žádný hardový zvuky strahný, ne navíc. Měl bych.
To je debil. To bych ale mohl... Ježišmarja. Ale vychovali. Jsou happy? Však nemám lávelik, jo, to je jenom... Ne, oni na mě míří přes ten portál. Ne, ale oni jsou zombifikovali. Jo, ty jsi je nasral, jo. Jo, já jsem nevěděl, že se proměnili a nesel jsem je. No! Dobrý. Jo, já je radši nasírat nebudu. Počkej, já tady ještě navýším... doslova jsem měl shield. No ok, tak jsem řešil věci. Já tady navýším tu zeď, aby když se tady při fightingu Asi jde. nějakýma nedrovýma potvorama, aby nám ty věci Jo. nebyly do lávy. Počkej, tohle jsem vlastně tady jsem nešel. Kamo, já se pokusím teď jsem pro mě věci a jinak asi se zabiju a půjdu k vám, ale bez věcí, no. No, tak jsem tady vytvořil svoji skříň. To je opravdu kvalitní počin. No já jsem to fakt našel, já jsem dobrý, ale co. Tak, míč, to byl Už je dobrý, fakt a už tady nám nějaký prase míří. Kdy mám zase waterbugy, proč se mi vždycky ztrácí takovéhle věci prostě. A shield hlavně kde mám, wow, kde mám shield? Nemám shield. Počkej, Oh. Bajemu, tebe jste nemuseli žít, si prasata. No to fakt spadlo do té lávy, ono to fakt spadlo do té jednoblokové lávy, jo. Počkej, já mám dřevo. Wow, já mám problém, já nemám dřevo. Já taky ne. Mě to schořilo v lávě. Protože jestli teď chcípnu, tak bych jsem prostě chcípnul definitivně. A prostě budu muset znova začít. To si jasran. Tak možná kdyby už jste v těch kejvkách všechno nevytěžili a pak si nepochcípali. Ale ne, ale jakože láva prostě zde není, víš? Jo, láva. Tak ty, já tady mám okolo sebe dost. Ok, končím. Zkusím jít za vama. Počkej, já si teda vezmu ten... No, Ale mám bezčen. máš Hezky, bezčen? hezky, hezky. Akorát... No, co potřebuji na těžení gold bloku? Asi nějaký věci, že? Železný krumpáč budeš potřebovat, si myslím. Mhm. Kam jim to za mě nepůjde. Máš bridge nebo jaký? Co? No já jsem šel, dokud jsem nenašel zelený biom. No a máš bridge bezčin nebo jaký bezčin máš? Jo, co já nevím. Na konci je zlatá socha Hoglina. No tak bridge. Řekneš mi, jak se tam dostat nějak, popíšeš mi tu cestu, já tady, jo, vidím tady nějakou postel a krafťák. Minus 88, minus... Je tady no, jo, domek. minus 80... No já vím jako, že to jsou 80, kordy, minus ale je tam 80. nějaký jakože, když jdu do té postele, tak kam mám jít? Jo, do té kejvky. Dovnitř. Jo takhle, od té postele, jdi do té kejvky a pak ostře doleva o 180 stupňů a tam je kord. Já vidím, a v té čestce, To! oh no. Já držel štíp! Věci, který můžeš použít. Jo. On tam teda asi nebude nic zajímavého, ale něco tam No z toho bloky bude. si vezmu určitě a možná, Moje bloky spolu dolů. no a tady asi vezmu trochu víc železa, no. Jo, to já tady normálně dělám úplně stavební operaci. No jakože důležitý je, máš na sobě nějaký gold armor. No, Aha, to je blbý. ale tu čestku můžu otevřít. Dobrý. Ale Protože to bez nějaký gold ne- armoru já to třeba neumím raidit. No, já to dělám tak jako... Ale ne, že jo, já když to jsem jdete- schopný raidit asi jako třeba za 10 minut bych jako určitě Ano, jo. mám železný meč mending. Počkej, ty double chestky jsou dvě vedle sebe, nebo jak to je? Je tam myslím double a klasická, tuším. Jo, double a single, jo. A potom až ti budeš otevřít, tak já ti řeknu, co budeš dělat, jo. Co jsi říkal? Takhle máš iron nebo nemáš irony? Jo, Máš? ano. Tak si udělej teda ten iron pick. Já mám tu diamantový. No dobrý, no tak natěž ty gold bloky u té hlavy.
Jo, takže prostě někam ze zhora se tam zkusit prokopat. Možná ne, víš co? Jak je to daleko? Minus, jak to je? Já si tě zkusím Minus trackovat. 80, minus 146 bloků, hele já se tam zkusím vydat, jo asi. Je to asi Fortress, bych řekl. Tak jo, hele potřebuji gold armor, jakýkoliv. Tak, Mirku, dám ti rovnou tam někde, jednak možná, nevím jestli udělat čestku. já jsem hrozně dezorientovaný tady, tyjo. Když se chodí... Nemám ti dát všechny goldy, jestli s nima chceš tradovat. Zatím ne, zatím asi chci protože tady nevidím. Tak Nemá já je cross, možná budu dát. to je docela nebezpečný. Možná když mám takovou raketu bořeva a trochu ironu, bych si možná mohl udělat ten shield. Kamo, já nemám ale, jo, já nemám Iron Pickaxe, kurňa, to je problém. Tak ještě bych asi potřeboval tvoji asistenci, to ne. Potřeboval bych nějaký pickaxe, který může těžit goldblocky a jako goldblocky možná ani ne... Jako ty můžeš asi donést portálu zatím. Ty goldblocky, co máš? Asi ti dám ten dia. Jo. Dá 3 iron. Jsem nasral go. Tomu co tu je, to je nějaký vyklizení. Jo, tak to je tenhle Bastion. Ok, tak to je hustý. Ale jak creaking ten zvuk? Dobrý. Tak jo, hele, našel jsem další čestky, já jsem tady jinou, to je trochu jinak to Bastion, než jsem myslel původně. A já jsem si to trochu myslel, že to tak bude. Ok, takže to jsou tyhle a tím pádem svou česku si vylučil už. Tohle je creaking, ok. Co je tam ten? Hezky. Myslím si, že nemáme věci. Amo, já když jak normálně ten Bastion jedu jinak, tak si myslím, že už ten Piglin bude teď zabitej. Hezky, no každopádně, až se spawneš u portálu. No, to nemá cenu. Kámo! To je, jestli seš v tom nedru, tak jestli Ne, jdeš chci se zpátky k dostat k portálu a nevím kde je. No tak se nechtěj dostat k portálu, musíš jít zpátky k tomu Bastionu, protože jinak já se tam dostat. Bože, jako asi byli jsme se zachránit věci, jestli tam nějaký se. No. Co naléhavě? No u těch láva těch. Musíš se dostat k tomu ty lávě, jak vpadající. Dar. No, jsem Ani upadající. mě nejde na čak, kdy mě zabiješ. Co tam vytváříte, Mirku, kde si... Už jsem u nějakých Mě skompiluje, já ho nejsem schopný zabít. OK, jestli si chcete hrát, já si můžu jít hrát něco jiného. Ne, dobrý, já už jdem Máš normálně. tvoje věci, Mirku. Máme u těch láv, jak jsou ty láva proudy? A hele, tady jsou věci. Jo, tady jsou ve více patrech, jinými slovy, ale... Nejsou víc. Jak to je, když jsem teda vylezl o 2 patra, ne, o 1 patro výš, nebo oni jako asi tečou dál, že jo. Tady je vele prase. No! Dobře žil. No, přestaň! Ty mě zabiješ a řekneš přestaň VTF. Jo, tak protože ty jsi doslova hitnul mě, akorát já jsem se přežil, protože jsem neměl načáržovaný hit pravděpodobně. Ale právě se asi většina věcí despawnula, jo. Oh no. Ale já si něco vzal, ale nevím, co si měl jako důležitýho. Dia pickaxe,
Shield. Jo, ten jsem nevzal, To je blbý. Gold block tam byl Ale- jeden, ale ten jakože... Jo, ten jsem možná zase zrovna Hodně vzal. golden karotek a pork shop. Jo, karotky jsem vzal kde a maso pork? taky, takže aspoň... Kdyby ses nemlátil s Kubou a místo toho mě navigoval, by se nedospamnul. Ale já fakt jako nevím, kde jsi byl, jakože já jsem to bral tak, že... Já jsem to jako přesně nevěděl, že jsem chcípnul, víš? No já jsem byl jakoby o kus níž a Jo, to já ono... jsem nevěděl, že to... Kamo, proč je tady tolik brutů? No to je nehratelný tohle. OK, už to bylo moc velké utrpení. Doufám, že se vám video líbilo, třeba to ještě někdy dohrajeme.